Zdraví vás Mikeš u hry Faster Than Light a jelikož minulý video jsem říkal, že nebudu už hrát tuhle hru, protože mě to nějak jakože nejde, ale v práci jsem si říkal, že prostě není možný, abych to tak kurvil, nebo prostě se v té hře prostě nedokázal dostat ani prostě k takový základní věci, jako je otevření další lodě, nebo do toho pátého sektoru, jak jsem si říkal, že stůj co stůj, prostě dám alespoň ten pátý sektor. Zabráme si tady tu rozšířenou edici, s tím, že každý ten sektor poletím okamžitě k tomu východu, budu se snažit. Minulý díl byl takový spíš zase prozkoumávací, což se nám stalo osudným. Tak, myslím, že máme zapnutou tu rozšířenou edici. Normální obtížnost, loď máme jenom jednu, takže to máme docela easy peasy. Tak, jdeme na to hoši a rovnou k východu, ten je tady. Nedalekou planetu obíhá loď se signaturou pirátů. Co? Nepotřebuji služby. Mám sem. Rovnou k východu, prostě chci si otevřít tu novou loď. Chci. Na povrchu najdeš ruiny nedávno zničené kolonie federace. Pohledneme se. Tak, musíme... Aha, byly tu zase problémy s tím, že... Pojď sem. Tak, už budeme pálit jenom laserem. Šetřím nějaké raketky, minule jsme zase kapali na to, že jsme skápli na hodně dobrou loď, silnou. Ano, tak. Přijmeme jejich nabídku. A jdeme dál. Nic nemáme zničenýho. Tady je obchod, ten úplně nepotřebujeme zatím. Potřebujeme se dostat přímou cestou. Trokář ignorovat a pokračovat svou cestou. Asteroidové pole. Šíhala loď, jo. Tak, to se docela povedlo. Je to docela dost už zničenýho. A on nezničil asteroid. Nevadí. Zase nějaký materiál. Tak, něco se nabíjí. Počkám, až se to nabije a... Skok. Tady někdo hledá pomoc. Věděl jsem, že někdo chytne do naší podle pasti. Pirátská léčka, jo, já se vás hrozně bojím. Přijmeme. Musel mě to zničit dodatečně. Byly i obmráčený. Docela. Můžu mu pomoct, on to jinak sám nezvládne. Ještě jeden dílek. To rovnou půjdu vyhýlovat. Ty pojď sem a ty se pak vrátíš.
Ta hra je svým způsobem hodně zajímavá, protože vy si tadyhle můžete vylepšovat i tyhle ty subsystémy, který přidávají. Různý bonusy a já jsem to teďka teda nečet nahlas, ale rozhodně ta hra je docela na to, jak se tváří minimalisticky, tak je docela propracovaná a dá se to hrát různýma stylama. Tak, k východu. Skřížíš cestu pirátovi. Od piráta rychle obdržíš zprávu, drž se stranou a my ti to vynahradíme. Jo. Klidně. Klidně, dělejte si co chcete. Tak, letíme do druhého sektoru. Vezmeme ten zelený. Tak, skočíme, východ je tady, no. To je docela zase síla. No, problém. Tohle toho systému, že rychle se snažíte doletět tomu východu, je ten, že musí, málo sbíráte, jakoby vyhybáte se boji. A může vám dojít palivo nejspíš. Takže překupník černého trhu. Prodat 5 raket, ne, rakety. Rakety potřebuju. Detekuješ a zachytíš blízko letící únikový modul. Mantis. Začním otevřít. Do prdele! A zase to začíná, vole. Volker je pryč. Super, no. Škoda. Jo, tam klidně může zůstat. Co ty děláš? Proč nejdeš označit? Volečku. Dobrý no, už to zase začíná, jo? Čirou náhodou máme minus jeden člen posádky. Což je kurevský problém, že jo? Nemáme, nebudeme mít moc nikoho na štítech. V obchodě budeme muset najmout třetího člena posádky. A samozřejmě nemáme moc toho, no. To je docela průser tohleto. To je zase jeden z rozhodujících momentů, si myslím. Kteří nás dokážou prostě zase k nezdaru. No. Na palubu se teleportoval mladý mantis v hořelé uniformě. Prosí o ochranu před Angie a za svou ochranu ti nabízí, že zůstane sloužit na lodi. No, by se mě docela hodilo. Mezitím Angové již také vysledovají signál teleportu. Je poškození trupu, jo. Zrovna zbraněvej systém. Taková náhoda, ty vole. Mu pojď pomoct, protože on je úplně lento. Já si tohleto dám. To by byl zázrak. Tak ty pojď na ty štíty. Třeba víc, proč mě furt přehazují sami tu energii, ty vole, to je docela důležité teď. Jo, hoří tady, super. Super, hoří tady. Já to fakt nedám, ty. To jsme si zase vybrali, ty vole. Já to zase nedám, to je zase silný nepřítel, ty vole. Já fakt nevím, co s tím už. Trhlina v trupu. Nemám šanci ho prostě ani zranit, on má dva štíty. To je konečná, to můžu rovnou vypnout tohleto. Nová hra a znova. Ta hra fakt není normální, tyjo. Já už nevím, jaký mám hrát, já se prostě dostanu do pochcaného pátého sektoru.
Tak to se docela vyplatilo. Akorát, že tady hoří. Tak trochu. Nebo není vůbec problém v téhle hře. Tam, běžte se uzdravit. Si prostě člověk nemůže tlačit na pilu, musí to člověk hrát tak nějak přirozeně. Kejtí. No, skočíme dál. Ale ta obtížnost je dost nevyvážená. Prostě nemůžu potkat v druhém sektoru úplně masakrodní loď, která mě prostě rozseká. Tady zasáhneme. Zase se nám teleportovali. Běžu zabít. Než tam dojde. Tam ještě napáchá nějaký škody. Máme zničený motor. Máme taky, to je bojovník. Zůstaň tady u těch zbraní. Tak je docela silný protivník, jakože. Tak, umři. A docela i málo odměny. No i základna nám taky dala něco. Tak, pojď to opravit ten motor. Opravit motor, uzdravit členy posádky a přesunout pilota na pozici. No, jestli se mě dneska nepodaří. To znamená hrací doba do půl hodiny. Otevřít. Ten pátý sektor. Máme 6 raket. Jo, ty dostávají dobře. To je kajuta tohle? Musím do toho drona jejich. Tak to je fakt poslední video, co tady dělám. Co to tady je, pane bože? Co to je? Nepřátelský bojový dron? Jo, on se jenom přemístil, on není v mý lodi. On jenom proplouval kolem a nějak se tam zaseknu bubnu. Tak, to bychom měli, to bychom zvládli. Pojďme k východu, paliva máme dost, není problém. Nachází se zde roztroušené trosky lodí. Otřelci na palubě, jasně. Jo, a nemálo. A nemálo. Musím si koncentrovat sílu. Zničí motor. To budou nějaký borci tohle. To bude doba, než tohle to udolám.
Ještě tady lítá nějaký meteority. Co to bylo? Nejhorší, že já vždycky budu muset přerušit boj a víc je tak trošku uzdravit, aby mě prostě nemuřeli, že jo. Mezitím mě tady zničí loď, motor zničený, jdu zničit kyslík, ty vole. Ty jsou borci. Kde je ten třetí? Kam jdeš ty, judo? Já se z té hry fakt zblázním, ty vole. To je obtížnost level 30 000. Můžu zaptat, pane bože. Máme málo kyslíků. Můžu pojď opravovat kyslík. Měli bychom taky opravovat ty trhliny. Už umři! Okamžitě opravovat ty trhliny. 65, 66. Dobrý kyslík. Ty vole, běž se uzdravit. Jo, oni vlastně, tam zase ubývá vzduch. To je nekonečný tohle, ty vole. Tak jim nemůžu člověk dát žádný zbraně, nic, to je takový trapný. Ještě může přiletět cokoliv a zase mě to rozmrdat. Další díra. Jo, to tady můžu opravovat pořád. Než se uzdravit, jdeš opravit tu díru. Další díra, dík. Nemůžu ani skočit pryč, jo. Jenom mám opravený motor. Ty vole, tak co tady stojíš, kůrně? Jednou posledně aspoň opravit ten motor. Další díra, naštěstí do stejného místa. Ne, pojďme! Ty vole. Kdybych cípnul, tak bych to mohl rovnou zabalit. Už se pojď taky vylečit. Zacelte tu poslední díru, pane bože. Motory to stejně kráchne někde jinde. To je gameplay, ty vole. Dobrý. Ach jo, I love this game, I love this game. Opravte ten motor už. Opravte tohle. Ne, tohle. Se běž připravit. No, skočíme pryč, ty vole, už je z toho jebne. Další díra. Motor zás rozbitý. Ty vole, člen posádky je nulová. Neumírej. Ta.